běhat po pružných a měkčích terénech, takže tam to možná bude být trošku problém, ale myslím si, že těch prvních pět koní, který zaběhli v červnový, mají šanci reálnou teď konzit. Všichni koně v boxech. V tomto okamžiku byl hlavní dostih letošní sezóny 88. staropramen České derby, rovina kategorie Grady 3 na 2400 metrů startován. Jaké bude letošní derby, rychle nebo pomalé? Kdo půjde do čela dostihu? Zatím jsou tam Tisio z Něžku Budapestu, Bariary Lucky Horse a také Dick Morris a Teddy Reddy. Teddy Reddy ztratil jezdce hned krátce po startu, takže bez jednoho koně. Aktéři v prvním oblouku, Dick Morris na špici, na druhém místě potom Lucky Horse spolu s Averansom, na čtvrtém místě Tessio, v pátý znějšku Tisio, dále následuje na šesté pozici Tulamor, za ním sedmý Budapest, na osmém místě je to potom Urodo společně s Maraldem, za nimi potom Letní bouře, dále Magic Slipper a na posledních pozicích vzadu pole jsou Swakopmund, dále Vitulus a Duplo pole uzavírá. Aktéři na protilehlé rovině 1600 metrů do cíle, to znamená ve třetině trati, v čele stále Dick Morris, stejně jako ve velké černové ceně Sorvět Intranet, kterou tímto stylem vyhrál. Na druhém místě cválají dva koně, u bariéry je to Lucky Horse a vedle něj Averansom, na čtvrtém místě následuje Tisio, na páté pozici je tam potom Tessiov, na šestém místě spolufavorit Budapest, dále za ním sedmý Tulamor, na osmém místě následuje Urodos, společně s Urodosem je tam ve středu pole i Swakopmund, ten se teď posouvá dopředu, za ním následují v zadní části pole Vitulus, Letní bouře, Duplo a Cabernet na poslední pozici. Koně už za polovinou trati budou nabíhat do lahovického oblouku, v čele dostihu dává poctivé tempo Dick Morris, za ním na druhé pozici Lucky Horse, ale už je tam zněžku i Tisio, na třetím místě spolu s nimi Averansom, takže Dick Morris v čele, za ním Tisio, Averansom a Lucky Horse, pátý potom Budapest, dále pak následuje Tessio v 800 metrů do cíle, poslední třetina dostihu. Za Tessiovem je tam pak Tulamor, dále znižku si lepšící Duplo, na dalších pozicích Swakopmund a ostatní koně budou točit do cílové roviny, kompaktní z 15-hlavé pole, v čele dostihu Dick Morris, za ním nebo vedle něj Tisio, na třetím místě potom následuje Averansom, koně už jsou 400 metrů před cílem, Dick Morris stále v čele, na druhém místě Tisio, na třetí pozici u bariéry se snaží projít dopředu Urodos, dále se tam také snaží o progres Vitulus a zvnějšku Tulamor, dále potom Budapest se vytrácí, v čele dostihu se stále drží bojovně Dick Morris, ale zvnějšku nastupuje Tulamor. Tulamor s žokejem Václavem Janáčkem v sedle zástupce stáje Joko. Za ním se ještě vydává Duplo na stíhací jízdu, ale bude to Tulamor před Duplem. Tulamor, Duplo a Vitulus. Tulamor je první před Vitulusem a Duplem. Dále potom Urodos a Magic Slipper. Obrovské překvapení v cíli 88. staropramen českého derby. Stájový doběh pro stáje Joko. Ani jeden z jejich reprezentantů nepatřil k favoritům dostihu.